No, tak Mavarovi to nestačilo. Jeden příběh, ze kterého se nějak vykecal, když trefil borca párkrát. Při spinkání, rozumíme si. Já to nepochopím. Jo, ten kluk, buď to patří do klece nebo do kriminálu, ale Mavar Růžička... Známý český zápasník Tadeáš Růžička má... Má další problém. A podle informací Krimisprav na krku další obvinění. Jak se nám podařilo zjistit, ve společnosti dvou kumpánů měl na koupališti brutálně zaútočit na muže, který se zastal dívky. Tu měla skupinka mladíků obtěžovat. Po jejich zbabilém útoku zůstal napadený muž bezvládně ležet na... Pominu to, že jsou to borci, kteří dělají fight sporty a jdou dva na jednoho totálně nepřipraveného a nevysportovaného maníka. Nemůžu pominout to, že jsou to úplní vypatlanci. A já, když jsem při kleši říkal, hned poprvé, když jsem ho tam viděl, Tadeáš, 6 neuronů, 4 ganglie, bazální ganglie Růžička, tak jsem si říkal, že možná jsem ho ještě přecenil. Na zemi agresoři, včetně Růžičky, z místa utekli. Nebo dokonce čtu v četu 3 na jednoho. Koupaliště na pražském Břevnově minulý čtvrtek. Klidný slunný den se během pár minut proměnil v ostrou rvačku. Já hlavně ale třeba nechápu, proč Růžička má potřebu, nebo s těma svýma kumpánama z pracáku, mají potřebu se navážet do nějaký holky, jako o co jim jde? A pak ještě sejmout chlapa, který se jí zastane. To nemají ani kapku mozku v těch svých dutých hlavách. Trojice mužů u jednoho ze stánků měla slovně obtěžovat návštěvnici bazénu. To nebylo lhostejné jednomu z návštěvníků. Poškozený se zastal dívky, kterou tři muži obtěžovali a ti na to reagovali tak, že jej fyzicky napadli. Nejdřív měli začít plivat v bojovém postoji, následně dva z nich muži uštědřili několik facek a ran pěstí. Pak se do incidentu vložil poslední ze skupiny a tím má být podle našich informací právě Tadeáš Růžička. 29-letého mladíka během pár vteřin poslal k zemi. Po finálním úderu měl Růžička z koupaliště utéct jen v plavkách a hrdinsky se schovat v nedalekém křoví. Dvojice jeho kamarádů mezitím zbalila věci, nasedla do auta a snažila se vyjet z parkoviště. Mezitím měl známý bojovník z křoví vylézt a nasednout k něm do vozu. Jeden z mužů se dlouho snažil zaplatit u parkovacího automatu, to se mu nepovedlo a tak se rozhodl, že si s ním vyřídí účty pěstí. Bohužel ani po pěstním souboji mu parkovací automat nedovolil se svým vozidlem opustit parkoviště. Po chvíli zápasení s automatem, který byl víc než těžkým protivníkem, se trojici podařilo ujet. Policisté ale záhy věděli, o koho se jedná. Policisté operativním šetřením zanedlouho ztotožnili všechny tři muže a předvolali na policejní služebnu. Tam jim sdělili obvinění ze spáchání trestného činu výtržnictví a ublížení na zdraví, za což můžou strávit za mřížemi až 3 roky, jelikož se tohoto jednání dopouštěli opakovaně. Určitě jim nepomůže fakt, že napadený muž putoval z koupeliště do nemocnice. Lékaři tam zjistili, že má několik zlomenin v obličeji. Ty vole! Incidentem starým jen několik dnů si Růžička nejspíš umetl cestu do vězení. Tomu se nedávno jen se štěstím vyhnul, pamatujete? Tak co ty jako tady zkouší fréra. Tohle jsou šílené záběry z incidentu, který zápasník umístil na své sociální sítě a v zápětí je smazal. Skláněl se nad bezvládně ležícím mužem na ulici, nadával mu a fackoval ho. Za své jednání odešel od soudu s trestem na 11 měsíců. Do vězení nemusel pod podmínkou, že další bezmála 3,5 roku bude sekat latinu. Jenže jak tomu dlouho nevydrželo. Zápasník nepoučil. V případě, že ta rvačka bude kvalifikovaná jako trestný čin, tak předpokládám, že soud tu podmínku promění ve výkon trestu. Tadeáše Růžičku jsme kontaktovali s žádostí o vyjádření na sociálních sítích. Hej, ale střískat někoho tak, že má zlomeniny v obličeji? Což znamená, to může být nadočnicový oblouk, licní kost, čelist, nos. No to nechceš, možná vyražený zuby, tyjo. Vysílání této reportáže neodpověděl redakce CNN Prima News. Já to řeknu takhle. Hej, sorry, jako první incident mu prošel. Co si myslím, že pro Mavara bude mnohem horší než trest v kriminále, bude to, že teď už mu asi další šanci nikdo z fight organizací nedá. A jestli jo, tak jsou to cvoci. I když na druhé straně dobře, vezměme si třeba Mikea Tysona, který má taky docela divokou minulost
a zápasil kontinuálně dál, vždycky po odkroucení svého trestu. Nevím, no. OK, jasně, jsem schopnej říct, že Mavar patří do klece. Ale jestli ta klec bude udělaná z pletiva nebo z robustních mříží, to už je jeho vlastní volba. A evidentně tu volbu už udělal. Pokud je to teda on, ale jak je řečený, policie ho kontaktovala, aby k tomu podal vysvětlení. Hele, nepochopil bych to ani 40 let zpátky, ani 20 let zpátky, nechápu to ani teď. Absolutně zbytečná agrese. Chování se jak šašek a zbytečná agrese. Jsou dvě věci, které mě prostě nelezou do hlavy. Jo. Jestli je Mavar fakt tak hloupoučkej, tak dutej. Prosím, přikurtujte ho k oktagonu a nepouštějte ho nikam mezi normální lidi. Jo, hotovo, tečka. V té kleci on je fakt dobrý. Ale tímhletím si asi fakt vyslouží trošičku jinou klec. Nechápu to. Tyjo, to je prostě... To je přepal. Mezi lidma na veřejnosti se servat tak, že borca dolámeš. Jestli týpek bude mít ještě trvalý následky, ještě jestli to uhraje s advokátem na nějaký psychický problémy, takže psychický následky, no tak nejenom, že si Tadeášek hezky posedí, ale on Tadeášek bude aj hezky cvakat. Jak urvanej. A nejblbější na tom je, že on, Tadík, není úplně nejchytřejší tuška v penále, takže se utvrdí v tom, že společnost je proti němu a on je ten dobrý. Cekte se. V Clashi se uvažovalo nad tím, že se tam znovu ukáže, jo, dostal šanci u ostatních soubojových organizací, fakt má našlápnutý, fakt prostě před sebou měl, nebo tak, to je to správné časování, fakt měl našlápnutý a fakt před sebou měl skvělou budoucnost. Jsem obrovsky zvědavej, neskutečně zvědavej na vyjádření ostatních fighterů. To zase proběhne tím internetem, že jo, to je jasný, to bude komentovat kdekdo. A jsem obrovsky zvědavej na vyjádření fight organizací, protože v tomhletom případě si myslím, že hej, tady už opravdu nikdo za něho nedá tu ruku do ohně. A upřímně jsem přesvědčený o tom, že to je on, protože zrovna CNN, Prima News by si nelajsli napsat nějaký hoax, ti jsou na to hodně opatrní, něco neověřenýho, jo. Jo, očekáváš cokoliv, víš, serveš se poprvé, projde ti to s podmínkou, tak očekáváš, že jsi se poučil. Serveš se, to ani nebylo servání, jo, prostě dobře. Zachováš se jako pakuň poprvé. To ještě urážím pakoně, tyjo. Tak dostaneš podmínku, čekáš, že se poučíš. Ne. Jak málo mozkových buněk člověk musí mít na to, aby fungoval takhle. A nebo to bylo pod něčím pěkně jako natuněnej ten mozek, aby fungoval na opravdu bazálních základních funkcích jak u trepky. No nic. Ale na YouTube dejte odběr, like, sdělejte tohleto video, díky za to předem. Čekněte můj Instagram, čekněte sociální sítě, všechno máte dole pod videem v odkazech. Přijďte za náma live na stream na Twitch pokecaci a čekněte mi kofí. Mějte se. Čus.